Když jsem kdysi stopoval v jihovýchodní Zambii, zavezl mě můj řidič k nalezišti drahých kamenů. Odnesli jsme asi 10 takovýchhle šutráků, který mají podle všeho potenciál. Tak snad na tom trošku zbohatneme. Ale asi to má nějakou hodnotu docela. Chce někdo koupit šutry? Jeden takový drahý kámen mi tehdy věnoval, ale nic o tom nevím. Až dneska po 7 letech využiju situace a zajdu za svým známým, skvělým starožitníkem, který se vyzná ve špercích a drahých kamenech. A on mi možná řekne, že mám diamant za desítky tisíc. Moc tomu věřím. Takže já jdu do Majzlovy ulice naproti synagoze. Dobrý den, Martine, co to mám za kámen, prosím. Takže Zambie je vyhlášená smaragdama. Takže by to byl smaragd? Podle mýho názoru to diamant nebude, protože diamant nemá takovýhle inkluze. Co je inkluze? Inkluze to jsou vnitřní nečistoty drahých kamenů. A čím méně inkluzí diamantů, tím dražší. Samozřejmě čím lepší barva, tak tím taky dražší. Ale hned se podíváme, co to je. A co to máte za mašinku? To je mašinka, která měří tepelnou vodivost kamene. Na základě té tepelné vodivosti víme 100%, že to diamant není. Takže na 99% si myslím, že je to smaragd. Podle těch inkluzí a toho olejování. A jakou by tím pádem mohl mít hodnotu takovýhle kousíček smaragdu? Ale přiznám se, to se můžeme podívat, na to existují speciální tabulky. Zrovna jsem dneska je dostal. Beryl Zambie. Tady máte váhu 0,476. Půl gramu jako jo? To znamená, ne, karátu. Aha. Jeden karát je 0,2 gramů. A protože vždycky, když se začala určovat váha diamantů, tak se velice těžce to vážilo na gramy, protože kameny jsou všeobecně lehký. Takže se používá jedna jednotka podle jednoho stromu, který má plody, který když uschnou ty plody, tak mají všechny stejnou váhu, ať jsou jakkoliv veliký. A podle těchto semínek se začaly měřit váha diamantů. Takže jeden karát je 0,2 gramu, to znamená 1/5 gramu. Takže tohle to váží 0,476, to znamená, že necelý půl karát. Tady v těch tabulkách, kde se určuje cena, tak bych to viděl jako kvalita 3 až 4, spíš 3. A jsme tady v tomhle cenovém rozpětí. Takže je to 50 až 100 dolarů za karát. To znamená 25 až 50 dolarů zhruba z té cena toho kamínku. Jestli se chtěl podívat, jak má vypadat takový hodně drahý kámen, tak vám ho samozřejmě můžu ukázat. Chtěl bych. Takže takovýhle kamínek jeden bude třeba za 450 tisíc, jo? Ne, to už jste, tady jste ve 100 tisících. Aha. Takhle vypadají kameny z té Zambie, které jsou jako hodně, to už jsou jako hodně hodnotní kameny. Tak to uznám, že proti tomu tenhle ten je takový ubožáček. Můžeme to porovnat i tu barvu, tady právě. Můžu to vyndat? Tak je to někde jinde, jo. No a samozřejmě musíte brát, čím je ta masa toho kamene větší, toho berylu, tak tím samozřejmě ta barva je hlubší, jakoby silnější, sytější. Tak vy máte něco, co je prostě přímo z té země, je to tam vytěžení, je na tom práce nějakých lidí. Někdo to musel vytěžit, vykopat, někdo to musel vybrousit, že jo. A já ty lidi znám a mám jejich fotky a videa. Máte na to krásný vzpomínky. Je to Magadan, je to úplný východ Ruska, je to jakutský nějaký bůh. Takže je to z nějakého rohu soba nebo... Je to nějaký, z losího rohu. Losího rohu, no. To je krásný. Že jo? A to nechci prodávat, já tomu věřím, že tohle nosí štěstí, jako jo, ale jenom, co by na to řekl jako člověk, který se vlastně věnuje, to není starožitnost pravděpodobně, to může být starý třeba jenom 20 let nebo 10 let, to je jedno.
Hele, tam já vím, že po politických změnách sem jezdili Rusové a vozili řezaný mamuty z mamutoviny, protože jak ten permafrost tam roztává, tak občas z toho kouká nějaký roh, nějaký kel. A oni z toho právě řezali ty figurky a byli strašně zruční a zdatní. Ale tohle mi přijde strašně vtipný. Že jo, opravdu, to jako z Velíškových obrázků. Jo, je to přesně. Ten šklep karikaturní toho boha. Jako Evropa, to jsem okamžitě viděl, ale že by to jako na Asii mi to neukazovalo, mi to spíš ukazovalo, že se člověk... No, jako ti. No. Člověk tu kulturu moc nezná, s tímhle se setkávám poprvé. I s materiálem, ale, jako losí roh? Ne, to ne, tak to jsem viděl, ale musím říct, teda to musel být pořádný klacek. Když se podíváte na ty letokruhy vlastně, jak mu to narůstalo, to paroží. To je krása. To je fakt pěkný. Jako tady u tohohle se těžce určuje cena. To je jasný, to záleží. Akorát, fakt, že jsou dneska lidi trošku jako senzitivní na produkty jako přírody, co se týče ze zvířat.